to nevadí, mě to je jedno. Naopak, vždycky ten propad, vždycky bude příležitost. Bych řekl, že dneska ti lidi jsou ve výhodě. Pokud dneska zvládnou úrokovou sazbu 4%, tak za těch 5, 7, třeba 10 let podle fixace, tak budou mít pravděpodobně, bych řekl, tu sazbu nižší. Jo? Ale teďka spíš se setkávám s tím, že spoustu lidí říká, no, dneska je ta špatná doba. Dneska je ta špatná hypotéka, že jo? No není špatná hypotéka. Na... Ahoj Honzo, já tě u nás vítám, jsem rád, že jsi nás opět navštívil a nám předal nějaké užitečné informace, jako vždy spolu natočíme i pro naše diváky. Honza je jeden z nejúspěšnějších makléřů brněnských nebo hypotečních průvodců, jak říkáš, investor. A mimochodem nám taky dělá financování pro naše klienty. Honzo, dneska se na nás valí ze všech stran válka, covid, růst hypotečních sazeb, růst cen nemovitostí a tak dále. Jak se spí tvým klientům? Ahoj, dobrý den všem. No, samozřejmě je to jako složitá situace, jo? Těch věcí, které ovlivňují ten trh a které ovlivňují teďka samozřejmě toho klienta, je strašně moc a převážně teda negativních. Jo? Na druhou stranu, já to říkám všem a opakuju to fakt jako dnes a denně a pořád okola, že je to výkyv. Je to nějaký jakoby výkyv, ať už celého toho trhu, ať už se bavíme o tom hypotečním, i samozřejmě o tom realitním, tak ten výkyv je nějaký dočasný. A u té hypotéky, což samozřejmě teda ten můj hlavní obor, že? Tak když počítáme těch 30 let, což je většina té splatnosti, kterou klienti si berou, tak těch 30 let je obrovsky dlouhá doba a určitě ten klient několikrát změní vlastně fixaci. A už dopředu vždycky musí počítat s tím, že ta fixace nebude prostě, nebo respektive ta úroková sazba nebude po celou dobu stejná. Ty 2%, což všichni si dřív mysleli, říkali, že je 2%, to je skvělý, tak já teď mám hypotéku 2%. Ano, máte hypotéku 2%, ale jenom to 5letý fixační období, nebo 7letý, 10letý, podle toho to zvolené samozřejmě časové osy. A jakmile to skončí, tak budou nové podmínky na trhu. A to už samozřejmě teďka projevuje, a my jsme to říkali už tenkrát, prostě, že byly ty 2%, takže to byl zase ten výkyv směrem dolů. Ano, teďka je zase ten výkyv směrem nahoru. Obecně Česká národní banka cílí prostě na 3%. 3% úroková sazba je prostě OK, je běžná a fakt jako dlouhodobě asi nějaká udržitelná pro všechny vlastně strany. Jo. Takže to, že jsme dneska nějaký přes 4%, tak pravděpodobně v rámci nějakých let, nějakého ekonomického cyklu se zase budeme vracet zpátky k těm třem, možná zase i třeba pod 3%. Ale kdy to bude, nevím. Nikdo to neví, nikdo to samozřejmě nedokáže říct přesně. Ale ti lidi, kteří s tím počítali, což jako ano, v té euforii samozřejmě s tím počítá jako málo kdo, tak to prostě dneska dají. Jo. Je potřeba si taky vzít to, že ti lidi dneska, kterým třeba v končí fixace, si brali hypotéku před 5 lety. Aha. Určitě jim, nebo velmi pravděpodobně měli narůst i platy. Jo. To znamená zase ten problém, který znamená třeba nevím, 3000 na splátce, jo, při nějaký větší hypotéce to klidně samozřejmě může být, tak je většinou času pokrytý tím nárůstem toho mzdy. Jo. Samozřejmě ne u všech, ale jako obecně by to tak jako mohlo být a do budoucna to zase bude platit. Jo. Ale teďka spíš se setkávám s tím, že spoustu lidí říká, no dneska je ta špatná doba, dneska je ta špatná hypotéka, že jo? No není špatná hypotéka. Naopak, ti lidi, kteří začínali na 5%, někdy v roce 2008-2009, tak šli jenom dolů. A nakonec vlastně skončí právě na sazbě 2%. Teďka se třeba budou vracet na 4, jim říkají 4, to je pohoda, my jsme měli 5,5, 6. A bylo to úplně běžný stav, jo, takže naopak bych řekl, že dneska ti lidi jsou ve výhodě. Pokud dneska zvládnou úrokovou sazbu 4%, tak za těch 5, 7, třeba 10 let podle fixace, tak budou mít pravděpodobně, bych řekl, tu sazbu nižší. A budou na tom líp, budou mít vyšší plat, nižší splátku na hypotéce. Takže proč dneska říkat špatnou? Já to neříkám, není špatná hypotéka. Není ani dobrá, ani špatná. Prostě jenom je ta doba, kdy si to bereš a ta není špatná. Jo.
pořád bude dobrá, vždycky koupit. Je to tak dlouhý časový období, že se nám to tam jako hezky rozptýlí. Já mám, já jako pociťuju na tom trhu dneska opravdu to, že když dáme ten byt do inzerce nebo nějakou nemovitost, že ta reakce je menší i třeba u těch investičních příležitostí, jako jsou třeba typu pozemky, kdy ať už to lidi tam chcou stavět nějakou investiční, nějaký menší třeba develop, nebo chcou si postavit jako rodinný dům, tak ta poptávka citelně klesá. To je vidět i když dáme třeba nějaký poměrně zajímavý dispozičně byt, vždycky ta poptávka byla největší, byty 2+K, 1+K, 1+1, to menší dispozice, tak ta poptávka nám poklesla. Poklesla hlavně od ty investory, protože ty lidi, kteří budou hledat to bydlení, tady asi vždycky budou. Co si myslíš, co bys jako třeba poradil těm investorům v tuhle tu chvíli, a jestli do té investice, jako je moudrý teďka do té investice vstupovat, nebo jak to vidíš ty? V rámci té investice, tam bych řekl, že to je ta složitější situace. Mm-hmm. Ti lidi, kteří hledají vlastní bydlení, tak prostě se nemají čeho obávat. Právě říkám, tak jak jsem říkal, zvládnou úrokovou sazbu teďka, později bude lepší, klidně možná třeba za 3-4 roky bude lepší zase, takže na to budou jenom líp. Ti jsou úplně, bych řekl, z obliga. Tam bych se vůbec nebál a vůbec bych na nic nečekal, protože naopak, že jo, inflace teďka, která přeskočí 10%, tak ona bude mít pravděpodobně i zase nějaký vliv i na ceny vlastně nemovitosti. Mm-hmm. Jo, pořád dneska ty lidi a jako to umožňovat nebo dát ty peníze do té nemovitosti pořád není špatný nápad, protože pokud máte na účtu milion, tak dneska tam nemáte milion, ale máte tam jako 900 tisíc, takže těch 100 tisíc se prostě ztratí jen tak a není špatné to mít uložený v té nemovitosti, protože ty nemovitosti nám stejně budou časem jako kontinuálně se zvedat, i kdyby teďka měl následovat nějaký mírný propad. Já bych možná ještě doplnil, že to je skvělá, právě řekl, že zrovna začíná teďka nějaký období na tom trhu, kdy naopak investoři, i když ta cena peněz vstupních není, není tak velká, ale říká, inflace je 10%, úroková sazba je okolo 4-5%, což je super, tak se mě učili vždycky, že vhodná příležitost pro investici je teďka do nemovitostí. Je jedno, v jakým tom období se, a neřešit, jestli jsou ceny nahoře, dole. A nebát se dneska jít na ty nemovitosti a říct si o tu slavu, protože ten, jako ten pokles té poptávky na tom trhu je strašně jako citelný, jako u nás, hlavně teda o ty investory. I dneska se díváme, když naceňujeme tu nemovitost, tak spíš jako hodnotíme tak, jak jsme to hodnotili předtím, že máme několik faktorů, jak tu cenu určit. Jedna jsou aktuální nabídky na trhu, tak jak se podívá každej jiný člověk normální, tak se sedne majitel bytu, sedne a koukne na internet, na S-reality, koukne se, za kolik se to nabízí a řekne, ježiš, super, tak to bych jako mohl prodat za tu cenu. Ale my vidíme taky historii inzerce, vidíme, za jakou cenu jde ta nemovitost do nabídky, za jakou cenu je stažena, jestli tam byly nějaký, v jakých termínech to bylo, jestli tam byly nějaké slevy a tak dále. A vidíme taky ty skutečně realizované převody na katastru, za jaké ceny proběhly. Když byl ten růst těch cen, nebo než začal, tak já jsem se hlavně díval na ty prodané nemovitosti, protože to byla hodně podobná fáze, jako je teďka, ta poptávka nebyla tak silná, my jsme respektive ta prodejní cena vždycky jako odpovídala prodejní ceně, dejme tomu třeba 5-1+K v Bohnicích, tak když jsem viděl, že za 2 měsíce zpátky se prodala za takovouhle za nějakou cenu, tehdy třeba to bylo jako 2 miliony, tak za ty 2 miliony se to prodalo a já jsem věděl, že prostě za ty 2 miliony prodám i ten byt, který budu nabízet, dávat do té nabídky. Dneska se ta situace podle mě vrací a musíme se, když už dneska nacením tu nemovitost, tak říkám jako víc majitelům, to, co je v nabídce na těch S-realitách,
není pro nás v rámci toho odhadu nebo těch informací, které tam sumarizujeme, není už tak jako relevantní, protože my se musíme taky dívat, jak dlouho se ta nabídka nabízí. A je fakt, že prostě od začátku těch nemovitostí na těch estrealitách od začátku roku prostě se zvedá procento. Oproti minulému roku máme až o 25% víc bytů podle statistik estrealit než za minulý období, vlastně leden, únor. Tak letos máme o 25%, ale to je i ta před. Teďka už březen bude určitě daleko víc, takže to jenom předznamenává to, co udělat. Co bys poradil ještě jako normálním klientům, kteří zvažují jako svoje vlastní bydlení? No, poradil bych, aby se na to připravili. To je, já to říkám vždycky, jo, asi to budu opakovat, ale prostě pokud chci koupit, no tak prostě musím vědět, na jakou částku, že ho dosáhnu, jak ten postup bude možný a tak, takže vždycky ten, jako paradoxně bych skoro řekl, že ten první krok by měl být vlastně k zjištění té finanční situace a vlastně toho právě, že jo, aby i ten člověk taky věděl, kolik teda ta splátka bude vycházet, protože je spoustu lidí, kteří řeknou, no já chci splátku do 15 000, ale chci kupovat za 7 milionů. To není sloučitelný, jo? Prostě je potřeba bohužel v některých situacích trošku jako vystřízlivět a prostě podívat se na to jako reálně, fakt jako na těma růžovýma brýlema, a v té chvíli prostě ty první kroky by měly vést tady k tomu zajištění si právě těch peněz, aby přesně se vědělo ten postup, no a fakt můžu hledat. A pak vím přesně i za kolik taky můžu hledat. A taky v té chvíli právě můžu nabízet i tu cenu, že jo, právě tak, jak jsi to zmiňoval, jo. Ať už investoři, nebo samozřejmě i ti neinvestoři, nebo ti, kteří to budou hledat na svoje bydlení, tak vlastně, když jsou nachystaní, tak můžou dát nějakou nabídku a můžou říct, OK, tak já dám tuhle nabídku a třeba se to nepotká s tím prodávajícím a ten řekne třeba prostě víc, ale oni budou vědět, že na to dosáhne. Yeah. Ale když prodávající řekne víc, tak oni řeknou, a pozor, tak to my nevíme. Mm-hmm. A my teď musíme jít zase si to zjišťovat. Mm-hmm. Zbytečná ztráta času, protože jakákoliv ztráta času v tomhle tom postupu znamená, že prostě může přijít někdo jiný a prostě koupí. A to vždycky je ten problém. Takže doporučení je jasný, prostě připravit se. A to a vlastně pro ty, ještě možná zase vrátím zpátky k té otázce ohledně těch investorů, jak jsi říkal, jo. Čím dřív se koupí, tím líp, jo. Historicky vždycky to tak platilo, jo. Jestli se to obrátí někdy, tak OK, ale nevypadá to a velmi o tom pochybuju. Prostě ta nemovitost je, vždycky bude dlouhodobá investice. Investice, já bych to chtěl, tohle bych ještě možná se pozastavil u toho, protože jsou pořád jako na trhu třeba spekulanti, jo, který jako nakoupí, prodají, pro ty si myslím, že teďka jako taky poměrně přichází zajímavý období, který je vlastně dokonce spíše v té druhé polovině tohohle roku, bude těch příležitostí víc a víc k těm odkupům, ale u těch dlouhodobých investic je právě to, že tam stejně ten úvěr taky, jak si ty lidi to berou na těch 30 let normálně na to bydlení, že tak i ten investor jako počítá dneska s tím, protože časový test máme dneska 10 let, že, takže se poměrně s tím i táhne to, že počítám, že když už ten byt koupím, tak ho 10 let jako budu vlastnit a třeba pronajímat a budu z toho mít výnos a tam se nám to určitě se nějak jako zhoupne. Právě, přesně to je právě ono. Tohle je vždycky o tom, že pokud je to právě investice delšího časového rezení, co prostě nemovitost je na 100%, jak říkáš, že jako vlastně fakt bych počítal třeba minimálně těch 10 let, no tak v té chvíli vlastně, jestli zrovna teďka bude nějaký propad, mě to nevadí, mě to je jedno. Naopak, vždycky ten propad, vždycky bude příležitost. Jo, samozřejmě, ten správný, nebo správný, jako ten dobrý investor, to dokáže odhalit. Jo, a naopak, jakoby investoři právě v době krize, nebo v době samozřejmě nějakého propadu, ať už cen, nebo vůbec jakoby těch ať už akcí, nebo tak dále, jako jiných obchodů, tak ti vždycky budou nakupovat. A měli by nakupovat, protože to je logický. Jo? A naopak právě samozřejmě v té době, kdy to půjde nahoru, což zase, ať už je to právě akce, ať už jsou to nemovitosti, tak ten trend prostě stoupající je a bude. Jo? A tam se takhle, většinou lidi právě se jako nabalujou tady v tomhle tom, kdy nám to jako roste, tak těch investorů na tom trhu jako přibývá. Přibývá, protože vidí, jo, hele, Franta mě řekl včera teďka, že tam akci kup tohle, nemovitost jsem koupil a teď jsem to prodal a mám tam takový levobrátov a kolik jsme se na tom
jako nabalili, tak já jdu do toho taky, ale často právě ty lidi zapomínají, že ty příležitosti vlastně začínají v té době, kdy ten trh jako spíše klesá, což je právě teďka, platí to jak u těch akcí, tak i u těch nemovitostí to není v tuhle chvíli tolik zřetelný, ale máme už signály od začátku roku k tomu, že prostě ta poptávka není tak silná, že se budeme muset víc starat, bude mít větší váhu na tom trhu než doteďka, už to nebude určitě to, že se dá nějaký zajímavý byt do nabídky a lidi tam budou přihazovat 100 tisíce, aby předběhli toho druhého, který bude odcházet domů zklamaný a tak dále. Naopak dneska já jsem si prošel hezky těch 15 let posledních, kde jsem si ty výkyvy všechny zopakoval, takže vím přesně v tuhle chvíli, co na tom trhu mám dělat a na co máme klást důraz a i u těch vlastníků nemovitostí je při tom nacenění potřeba být trošku jako opatrný. To neznamená, že by ten zisk nebyl jako zajímavý, ty ceny nám jako neklesá, jenom prostě prodáme za ty stejné ceny, jako jsme prodali na konci roku, tak prodáme i teďka. Protože ten nárůst tam nebyl jako žádný za poslední 2-3 měsíce určitě nebyl nějak. Ono je to zase daný tím trendem, jo? Všichni, tak jak všichni byli zvyklí na úroky se 2% a teďka je to pro ně jako psychický, jo? To je jako psychický problém vždycky, jo? Spíš jako nedívá se jim na to hezky, když věděli, že prostě byly 2% a teďka jsou 4%, prostě je to dvojnásobek, je to jako nějaký psychický, jako prostě složitější to pojmout. Stejně tak vlastně ta cena té nemovitosti, všichni byli zvyklí na to, že každý měsíc ta cena mohla být třeba tady o 100 000 jako vyšší, už to teďka také prostě nebude a není to problém. Jo, to je potřeba si uvědomit, že tohle není problém. Jo, je to spíš prostě nějaká dočasná, jakoby dočasný stav prostě toho trhu. A pokud se vrátíme do toho, že ty nemovitosti prostě budou růst konstantně jenom o 3% ročně, což je pořád jako super a je to standardní stav, který jako dřív byl, tak pořád i ta investice prostě je jako vynikající. Jo. A právě pokud si bavíme o tom horizontu delším, což bychom měli, to znamená právě fakt jako ideálně třeba těch 10 let a víc, tak teďka nějaký výkyv, a to platí jak pro ty investory, tak pro toho kupujícího, který tam chce vlastně bydlet, jo? Protože u toho dokonce dvojnásob, protože právě spoustu lidí si řekne, no a teďka jsou drahé ceny nemovitosti, je drahá ta hypotéka, no tak já si jako počkám, až ta cena jako spadne a pak to koupím, no ale pokud to řeším na vlastní bydlení, tak jestli cena padá nebo roste, je přece úplně jedno, já tam budu bydlet, já to nebudu, jo, protože přece nekupuju tu nemovitost s záměrem to prodat, jo, ale spoustu lidí to tak vidí, protože spoustu lidí si myslí, že koupě na vlastní bydlení je investice, není to investice, rozhodně není. Koupě na vlastní bydlení může být investice, ale pouze ve formě investice do sebe. Není to tak, že právě se budu každý den dívat a řeknu, a teď to prodám. Neprodám, že bych neměl kde bydlet přece. Jo? Takže určitě ten klient, který kupuje na vlastní bydlení, tak je mu jedno, jestli tam výkyp nebo není. On bude řešit svoji potřebu bydlení. A tu mít bude vždycky. Jo? Takže pro ty investory je to trošku teďka jiná situace. To ano. Tam ještě možná k těm investorům bych jenom dodal jednu věc, právě třeba u těch developů a tak, nebo u té výstavby celkově, tak samozřejmě teďka do toho vstupuje ta cena těch zdrojů, jo, to znamená ten materiál samozřejmě jako je dražší, takže tam, jo, tam určitě je potřeba líp si jako všechno propočítávat, být trošku jako opatrnější, to asi jo, ale pořád jako platí to, co jsme říkali, jo, delší horizont, nemovitost a zase i právě z toho pohledu, že dneska další financování něco, ale velmi pravděpodobně za 3, za 4, za 5 let prostě už zase jakoby zase menší, takže vlastně je potřeba teď trošku zatnout zuby, ale vždycky to samozřejmě přináší ten zisk, jo, to jakoby to ovoce, že jo, zralý, který se bude trhat, ale bohužel, prostě tak to je, až se třeba za těch 10 let. A nebál bych se prostě nějaký díky vůbec ne, říkám, i kdyby 3%, tak už tam mluvím to s tím. Jasně. Já bych řekl, jakože bych to shrnul i tak, že do teďka to bylo prostě boží na tom trhu. Ano, ano, jo. A teďka je to prostě jenom super. A jestli to bude někdy dobrý, tak to pořád bude dobrý. A vstupovat do toho trhu za jakýchkoliv okolností, ať už jste jako investor nebo člověk, který má hledá bydlení své vlastní, tak
Určitě do toho vstupujte, ale nejdřív si všechno důkladně propočítejte. To by měl být jeden z prvních kroků, než soudit jenom na základě nějaký výstupu třeba z médií, tak na to regulárně sednout, dát si to prostě do tabulky, zjistit si v případě, že si chcete koupit byt, tady za účelem investice nebo bydlení, zjistit si s Honzou, za kolik, jaký ty náklady budou měsíční na ten úvěr. A v případě, že řešíte třeba návaznost a koupy, teda prodej a koupy, tak si důkladně krom teda hypotéky, když budete potřebovat finance navíc, tak i zjistit tu prvotní cenu té nemovitosti a to můžete přezemě odhad ceny nemovitosti zdarma. Honzo, nás už čeká porada, takže to budeme muset ukončit, ať tady nás nepřiběhnou. Ostatně seš hlavním aktérem dnešní porady, tak to ukončíme. Já ti děkuju moc, že jsi přišel dneska a zase někdy příště, možná v trošku pozitivnějším světle informací, které k nám probízme. Okay, děkuju.